Takže to máme otáčky, to máme, tady máme 400, jo, vidím, 490, no. Tak, dobrý, zkuste mě přejet s tím. Mám to vypnout? Můžete to vypnout. Tak, můžu jít ruskama. Já smačkám. Jo, anebo tady tím přejet. Zkuste mě tak. Tak. A vyměnu nástroje. Vyměním nástroje, tak. Třeba takhle. Dáme trojka zrovna, tak dáme pětku. Dáme čtvrtku. Dáme jedničku. Dobrý, super, tak. Perfektní.